Čau lidi, zdraví vás Markus a zase u hry Just Jack Rabbit 2 a skončíme tam, kde jsme. Skončíme tam, kde jsme skončili minule. Jasně, vzali jsme si ten penízek, že jo? Teda doufám. Tady hned z začátku vidíme nové nepřátelé. Já nevím, kde jsem taky Fly Rapid vzal, ale to je jedno. Nevím, kde mám, když jsem vzal vylepšený plamenemet. Co to je? Asi nějaký lag ve hře, já fakt nevím. Tak v tom případě je to teda vazec. Už vím, jak děl nazvu. Lag ve hře, jestli na to teda vzpomenu. Protože abych jsem ze začátku dostal toto. Hej. Mě to nechce. No proto. Tak to je mazodoko. Takhle hned ze začátku vylepšený plamenemet. Nebo nemám to z minule, já to vůbec nevím. Já jsem úplně vedle. No, to je jedno. Takže jak jsem to naposledy hrál mimo záznam, jsem si chtěl tak to se nám zahrát. Tak to bylo příšerně ne zalagované, ale pořád mě rychle běhal. Tak ho mi pořád běhal a nešlo to zastavit. Že jako to bylo zahrání za vážně všechny prachy. No. To znič ty. Tady oba dva jsme zničili. To je tady téhleté oblasti těch tajných místností vůbec neznám. Takže ode mě nečekejte, že vám něco objevím nebo tam něco, protože já jsem tady na to objevování. To spíš učí. Já ne. Tady tam radši nejdu. Mám toho ptáka půjdu. Teď si mám mezi nohama. Vím, ale tohle teda ne jako. Pojedeme si običku. O? Tak teď mě vlastně zaplání. Tak jenom. Tam si musím dostat. Já jsem tu. No, ne, já jsem ti tou trubkou. Takhle, to jsem taky udělat, nevím. Takhle nevím, ale výborně. Tam je co, tam je peníze. Už není. A velký diamant taky ne. Tady to vlastně nestřílím, to je jedno. Ach jo, neřeším. A tady by jsem, no proto jsem ti říkal, takže tady to je takový zbytečný. Když je to za těch pár diamantů, to je teda... Penízku zaberem. Ještě jedno. Tohle výborně. Nevím, jestli jako krátí žerou
Ečka, nebo co to bylo, se mi moc nezdávat, co už nedělám. Já nejsem téhle té hry, tam ale dobré teda, jako, to jako dobrý lak celkem. Hodnoty. Takhle jsem třeba někdy mě přesvědčit kosí. Vím jak všechno. Ochraně. Aj, karamba, vyskočím to slačím. Dobrý. To jsem nej, ale jsem dobrý. Musím pomoci tady to. Ještě mi ukazoval to jeho video. A to je kuchař toto a vypadá jako řezník, nebo jak to říkal. Já musím na krátký podpor. Je tam ještě na druhou stranu. Je ale ptáko zažežně sejra. No, tak mě asi teď ještě dlouho nevydržel. Tam na mě spadne! Shit. Už jsem se viděl jako mrtvou. Teda nebo bez ptáka. Pořád lepší být dvou být bez ptáka. Ale myslím. Oho. Tady myslím si zmiňoval. Ne, tak to jsem skádil docela. A dostali toho ptáka. Se ve hře. To stojí 50. Do kelu. Je mi líto, ale začnu možná trošku čítovat, aby jsem vám ukázal, co je tam v tom králíkovi. Teda rozhodně nevím ani já, nebo si to vůbec nepamatuji. Protože za takovou cenu by mělo být něco velmi, ale velmi dobré. Pokud se nemýlím, tady zase budu skákat 2 hodiny. Mara, tak tam vyskoč. To je debil. S prominutím. Výborně. No, tak se na to chyť. Pane bože. Takže jdou za takového cvoka. Ještě. Teď to neskus. Ne, mám 40. No, nám chybí tam těch 10, co tam bylo. Pojď dolů. Vidíš, že to je. Pojď. Ty srabe. Dobrá písnička. Doufám, že vás to nezabije, ale napíšu co in. Co in. Aha, mám to zaplý. Nemám žádný. Ne, jo, určitě. Coin. Hey, come on, what's up? Co in. Hey, Pomok. hey, come on, Pomok. what's up? Prostě. No. Heky mi najdou. Hurá. To je výborné jako. To je jedno. Teď učil jsem. Ať nehekuji. To je strašné, to moje hackování. A drž, a hop. Ne. A hop. Ne, padí na to.
Podívejte. Ne, já jde. No, tak ani tak už mě nejde. No, jsme na konci, takže to je celkem jedno. Hurá, někam. Tak. Tady jsme zvuk. Do penízky. Výborně, ještě se dělám. Takže jsem jedno kolo, se mě děláte 7 minut, jsem jedno kolo dělal 10 minut. No jo, vlastně. No. Když se snažím brát ty různé věci. A ne, když to takhle neprojedu v pohodě. To nejsem, jo. Teď takhle vyzbírám tady práci. Ale to je jedno. Kvůli vám si na tom dám záležet, jenom kvůli vám, ale. A ne. Shit. No tak, staneme, ptáček, že jo. Máme pták, no tak budeme bez ptáka. Ne, no. Nejjednodušší je. Oh, no teď bych o něho stejně přišel. Tak, pustem si to. These blocks are speed blocks. Run in the den of full speed. Vlastně. Takže, aby jsme prošli tenhle blok, budeme muset dělat toto. Jo. A nebo to děláme jednoduše. Ale to se ještě musí stavit do optionsu. Controls. Tady run si změní na out. A znovu out. Ale to takže když děláte tohle, vlastně když to budete mačkat a pustíte, tak se vám tak rozběhne a zničíte. Což je poměrně výhodné, ale mě stojí teď vydrží. Už nevím, když budu dělat hru pro 2 hráče. To vlastně přenesl, že já už tady mám. Teď se mačka zrovna ší. Au, teď si spletl střelbu ze skákání. Teď udělám takhle. Ale zase. To je možné. To je. Skáču cílím, jasně. No, tam je to jenom mysle. Jo, to. Co někam protřelíme. Jsme se pardon, k diamantům, což nám teda hodně, ale hodně pomohlo zvýšit si naše skóre ve hře. To jsme happy jako greppy a nevím proč to říkám, ale já si to musím zpátky přenastavit na ten shift nebo ten. Zabiju tady v té oblasti bosse. No. Zabiju v téhleté oblasti bosse. Myslím, že už to video ukončí, nebo já nevím. Takhle to, jak mě to bude vycházet s časem. Nechtěl. To jsem chtěl. Ale co tam skáčeš? Ale zajde. Teď když máš vyskočit, tak neskáčeš, ale když nemáš, tak skáčeš. Já tě nenávidím. Jo, už mám poslední život, jo? Aha, nemám. Jdeme.
Ale co má to jde? Hezky. Fuj. Ahni. Když se stala. Dej mi to. Trošku nahráju, už mě bolí malíček. Jak se mám dostat tam k těm? Toto otázka bude... Ne. Tomu říká. Ale otázka bude nevyřešená, mám tam nějak. Ale záhada, jo, ale záhada bude nevyřešená. Tak nám bude. Ale, jak dít. A nevyřeší mi rozhodně. Já vím, že při dvojhře, když odrazí ten druhý toho, tak ten jeden vezme si ty peníze. Samotné, že to rozhodně se dá být. To mladší nechám, aby mě kouslo. Třeba bych dostal... Port. Patrně. Sorry. Pro mrkvu. Tajný. Tajného třeba. Tajný. Penízky. Na to riskovat. Ej. Se mi lagoval. Co tady děláš? Kaš. Já nevím, na to asi nevyskočí. Kaš. Nevyskočí tam. Já to úplně vidím. Ale jo, vyskočím. Sorry. No, tak jsem tam vyskočil nakonec, tak sorry jako. Nejde to prostě jak minulé, nejde, nevadí. Ach jo. Když jsem to nabral, já to nechci. Nejde to skoro. Počkej. Já to nechci. Au. Dobře, dobře. Já vás budu, já jsem byl radši říkat. Když držíte šift, tak letíte rychleji. Česně, ne, au. Sakra, už mám poslední srdíčko. Věrněte se. No, to je východ. To jsem tady. Ne. Já jsem ztratil svůj kulomet. Ne. Takže není pravda. Nevadí, tak jdem znova, tak co už. Zabijeme to tu. Všechno. To nenávidím na hra. Když se dostanete někde daleko, to vás... No. A má to škadím. Rychle to projdu. A na peníze už škadíme! To by mi měli jít kolik, ukaž? God. Nejdou, výborně.
Vidím. Tož... Ne. To nejde. Zase odznova, sakra. Kolik mám? 11, dobré, to mu stačí. No. Škurňa. Tohle natačím 20 minut. Jsem ráda. Ach jo. Tak znova s tím hnusným tím trápením. Vůbec nebaví, jako to tu dělám. Harp se to točí strašně rychle, já to vůbec nestíhám. Ty zmetku, co ty děláš furt? A jich tolik nebylo. Někde zvoní, zlá. Leď. Zlá. Au. Jsem tady vzadu. Jak jsem to udělal, jsem to ulezl hezky. To jde? To nejde. Tak. Jo. 2 životy. Jo. Já jsem to prošel. Prošel jsem to. Fuj. No tak tohle neberu. No ale kvůli vám to ukážu. Ať je druhý králík. Nebo co to je. Ať je prostě druhá postava. Dá se li tak říct. No, chybí mi 9 penízků, takže zase vám to neukážu. Vlastně se stojí tam do toho stejně, nevím co tam je. Nebo s tímhle vlastně můžete udělat toto. Chodá! Takový střeštěný králík. Hej, ty diamanty jsem dostal. Střeštěný králíku. To už nebavím. To jsou ty diamanty. Už jsem to já. Ještě víc střeštěnější králík. Tak. Sakra! Jsem úplně. Jak vidíte počítač s e-mailem. What? Tak. Boss fight! Sakra. A. Ti to nefaká, hochu. Hej. Jabotrone. Máme ladového bossa. Takže poradím vám techniku. To si můžete přát jedině. Mrazte ho a utečte a pak ho jednoduše zabijte. Kubo, kde jsi? Tak tohle bude... No. A další epizoda se nám otevřela. Ano, už vím, která. A já si myslím, že tuhle bychom si mohli nechat na příště. Uložíme si to, save game, YouTube. Proč nechce ten mlok? Si říkal pěkně nejdůležitější. I o YouTube. Tak máme to uložené. Já se s váma loučím, tak čau.